Přátelé rapové kopačky, Zdenda. Honza. A my vás tady, tak my vás tady vítáme u dalšího rankingu, respektive sřadili jsme pro vás tady všechny tracky, na kterých je Bulhar a Labelo dohromady, takže jedná se o featy, ale pozor, máme tam jeden track s hvězdičkou. Vy už ho vidíte na obrazovce nejspíš. Vy už to vidíte, možná vás už to napadlo, říkáte si, kluci, pro boha. Co to tam Minule dělá? jsme to nedělali s Izemanikem, ale tam je takových tracků, že bylo z čeho co vybírat. Tady bohužel ten výběr trochu omezenější, takže tu jednu nám odpuste, je tam prostě. Tak, moc krát děkujeme, že koukáte na dnešní video, prosím podpořte nás lajkem, komentem, odebírejte náš kanál, zároveň můžete se podívat na náš playlist, kde máme všechny naše střezovací videa, máme tam teda teď momentálně 2, tady to a to minulý s Nikem a Izem, takže se na to podívejte, díky, že koukáte a my nebudeme dál prodlužovat, vrhneme se na to. Jak můžete vidět, tak máme tam zase 5, vlastně, jak to říct, stupňů? Nebo 5 stupnici. 5 stupnici, no, jako známkování ve škole. Od jednička s hvězdičkou je os, super je takový 2-, mid je 3, jednou a dost je za 4 a skip je takzvaně nedostatečná. Nedostatečná a tu fakt jako nechceš. No, tu nechceš, no. No, takže pojďme se říct zase ještě nad tím, ty už to trošičku nakous, ano. že Bulhar a Labelo, velká dvojka, parťáci, všechno, ale vlastně oni moc spolu tracku nemají ve finále. Nechtějí to přehánět, no. Což možná vlastně je dobře, protože občas se nám i stalo, že u kolaboračních tracků z Izonic, tak jich tam bylo mraky a občas to bylo jako větší jako shit, než by to byla nějaká kvalita. No jasně, no. Takže třeba taky... jestli kluci to mají na schvál kvůli tomu, že chtějí mít jako spíš kvalitu. Kdo neví, o čem mluví, puste si to minulé video. Teda kdo neví, o čem mluvíme, nebo neví, o čem mluví. Teleshopping by rapové kopačky. Tak jdeme na to, nebudeme to zdržovat už. Yes, jdeme na to. Takže první track, který tady máme, Honzo, je... Champagne Shower. Jo. Champagne Shower. Je to tak, je to teda Falsetto Diamant. Falsetto Diamant. Tak. Celkem oblíbená deska i mezi mnou a divákama. Za mě je to teda jeden z nejhezčích coverů, který kdy vyšel na československé scéně. A ten Labelo jich má hodně, protože ten Labelo to má ten cit. Ale my nehodnotíme desky, my hodnotíme jejich kolaborační track, featovej. Champagne Shower, no, tak... To nezačínáme úplně slavně teda za mě, tady v té dvojici. Je taková jako do pohodičky, není to nic jako extra, není to žádný jako, že by si u toho úplně jako rejvoval, nebo že bys úplně z toho znal každý lyrics. Hraje taková prostě klasická, typická Labelův track, že to pustíš, necháš to plynout a prostě to jako, je to načil. A plně to s časem, nevadí ti to, neurazí tě to. Je to prostě, já bych dal do midu, prostě v pohodě. Jako. Já jsem byl mezi midem super, spíš jsem ten mid. Ale jenom bych chci říct, že tady, na rozdíl od ostatních tracků, když na to koukám, tak tady vlastně Bulhar s Labelem se naprosto dobře kolidoval, nebo jak to říct? Jakože se doplňovali krásně? Krásně se doplnili vlastně a Bulhar najel na tu jeho flow, na ten track, pochopil to a v tom to bylo vlastně jakoby krásný na jednu stranu. Jo. Že Bulhar pak v těch ostatních trackách, když na to koukám, tak se snažil být jako víc, nebo lepší, ale tady se doplnili krásně za mě. Každý ten byl na tom svém. Jo. A hlavně celý v tom albu, tak kontextově, tak ten track je skvělej. Kontextově. Tak já nevím, jestli super midi. Pojďme tam do midu, že tak tomu přeházíme ještě. Já bych to midík, no. Tak dáme mid, je tam. No a pozor. Tady už je první jako legenda. Hlášení místního rozhlasu. Track, fotbal a rap. Pojďme to rovnou tam střelit. Jo, tak hele, to je Ježko oči. To jsem to tady, a skip, tak to jsem zabil. Tam je ještě nějaká reklama na Vovko, nebo co, kámo? To jsem posral. Máme tady skip. No ale pozor, já to tady jdu nahulit. Fotbal a rap. Do os. Reklama na Vovko. Nás neplatí, ale Blizzard. Je to určitě os, je to naprosto legendární písnička s legendárním i klipem, kde vlastně Bulhar ukazuje nějaký svůj obrovský chain Versace, si pamatuju, kámo. Ale to byl takový ten první jako jejich jako... že se objevili na scéně. Jo, a fakt jako banger, kráva to byl tenkrát. Doteďka podle mě hodně z nás, diváků, my dva, bychom dokázali odrepovat, odříkat ten text, protože ten naprosto tak legendární. Ten vizuál, ten klip, jak jsou na tom 3. B třídě, prostě dávají tu klobásu s tím pivem, Bulhar tam ještě má džíny roztrženým na kolenu. To byl ten správný swag, který tady chyběl na té scéně, takový jako, že... Fotbalovej, prostě že jim to bylo všechno jedno prostě a měli nějaký swag, zároveň na tom fotbálku a vlastně i nerepoví lidi to podle mě znají, hodně z nich, i ten text znají. Minimálně ten refrén, takže to je prostě legendary a do os to patří jednoznačně za mě. Je to takový prostě okresní přebor, prostě soundtrack. Určitě no. Je to tak absolutně legendární track, že os jako nikam jinam jít nemůže, to je naprosto jako top. Mimochodem na tady to jsme měli i otázku teď v kvízu před minulým. Kdo neviděl, ať se podívá. Další track, Fun Times z EPčka Timberlake Trap 2, tedy vánoční nadílka
od Bulhara klasická. Vlastně první album tady máme od Bulhara, kde je teď labelo, protože to byly vždycky obě labelová alba. Tak teď máme tady klasický projekt od Bulhara. Timberlake Trap 2, no, tak to byl první projekt, kde vlastně Bulhar změnil úplně styl, změnil nějakou flow, nějaký beaty. Ale Fun Times mi teda z začátku moc nelíbilo, upřímně, ale postupem času to tak jako zestárlo dobře, dozrálo to. Dozrálo to, jo? Dozrálo to, za mě to dozrálo dost teda. No celkově to EPčko droplo z ničeho nic na 24. prosince. Ano. A myslím, že to bylo 2022. To už taky jako je nějaký. Ano, to už je skoro taky 2 roky vlastně. Takže už jako začíná to být starý, jako starý track, nebo starý projekt. Ale jako celý ten styl vlastně, co teď nám ukázal Bulhar, jaký teď bude na další 2 roky, protože momentálně dělá furt 2 roky to stejný, takže nám to ukázal, co nás čeká. A zároveň tady to EPčko mě bavilo, protože je to neotřelý, je to fajn, má tam ten Madagaskar a tady ten track mi přišel super, hlavně s tím vizuálem, jak je to takový zase takový lobeděčácký, špinavý, takový jako pražský prostě, je tam po té Praze, jsou na té automíčce, jsou před tím Národním divadlem, klip krásný vizuál k tomu, track mě bavil moc a i ten labelo mě tam bavil skrz to, že třeba tam rapuje o DB Cooperovi. Ano. Kdo zná DB Coopera, tak ten ví, protože to je prostě největší záhada naší civilizace vůbec. Člověk, který zmizel z letadla jen tak. Takže tam, přesně tak, takže tam labelo má super obrat na tady to a moc mě to bavilo, jako upřímně. A já bych teď to dal třeba do super za mě, já. Super asi jo, to souhlasím, protože jako, hele, kdybych se mě zeptal den potom, co to vyšlo, tak ti řeknu, kámo, třeba 1 a dost. Až takhle, jo? Fakt jsem s tím nebyl úplně spokojený, ale dozralo to do takové míry, ne úplně do Legendary, ale do toho super, jako krásně bych to tam přiřadil. Takže můžu dávat na super? Určitě můžeš. Yes. No. Další tady máme klasický album. Průlomový pro Bulhara, Takla Sofia. Takový průlomový nevím, ale byl to jeho peak, úplnej top. Já si myslím, že průlomový to je jako do mainstreamu. Tak protože to jo, to ano. Rap Disco Revoluce byl takový, jakože se uvedl, začal mít jako svůj fanbase, ale Ice Cold, Takla Sofia, tam bylo, že měl i právě mainstreamový featy. Ano, Robina Zuta například. A tak mu to dost jako pomohlo, otevřelo mu to jako tu bránu do toho mainstreamu. Takže Ice Cold mě třeba moc jako nezajímá, jako upřímně. Jo, fakt jo. Mě to moc jako, že by mě to nějak zajímalo, říct tak nemůžu. To já jsem byl ready zrát do osy jako jednoznačně. To si děláš srandu. Protože jakákoliv písnička, jakýkoliv track z Takla Sofia, kámo, to je pro mě banger naprostej. Ice Cold duše, Ice Cold svěk. Tomu věř, Já nevím, jako ani v tom albu, pro mě to je jedna z těch slabších v tom albu, celkově. Takže tady budeme mít boj, jo. A kvůli čemu to bylo protože slabší? Kvůli labelovi nebo spíš kvůli ten Bulharovi? Kdo tam byl ten slabší? Kdo to udělal ten článek? Já asi blbý, že pro mě, nebo pro ten list je to asi nespravedlivý, že já to hodnotím v kontextu těch ostatních tracků, že mě to baví asi z těchto tracků nejmíň. A možná, nevím, jako kdo mě tam baví, jako prostě celkově to nebaví jako celkově, že nemá tam jako, že labelo je tam nějaký takovej, Bulhary makovej, nevím, celkově jako nebaví ten vibe vůbec toho tracku, jako a vlastně ani ve finále nevím, o čem vlastně je to teďka. Jo, tak to už taky jako... Ice Cold duše, Ice Cold svěk. To je pravda, no. Ice, no nevím, no, ten labelo mě tam možná víc jako irituje, než ten Bulhar tady zrovna. Jo, a právě když tam přijde ten labelo, kámo, tak to mě víc navnadí. Jo? To mě baví na tu nejvíc. Tak tady se neschodneme zle, tak kam to dáme teda? Ty jsi říkal os, já bych to dal klidně až do 1 a dost, jako. Takže mid to vypadá. Tak jdeme to do midu, můžeme se toho ještě pobavit třeba. Uvidíme, jak to bude rozrazený. OK. No, další track, Honzo, uveď, prosím. Leon Gorecka, Leon Gorecka. Love do Vrecka. A teď máme copyright. A to je v prdeli, takže poslední video na kanále. No, tady to je taky z EPčka, který bylo vlastně takový, já nevím, jak to říct, že... To je album, pozor, to album. Jo, promiň, vždycky řeknu to EPčko, nevím proč. No, protože tady ten projekt si tak bral, že to prostě jako vyšlo bez jakéhokoliv proma. Měl tomu teda merch samozřejmě, ale vyšumělo to. Tady to album je jedno z těch nejhorších, co labelo, Bulhar udělal, jako. Tam vůbec jako, pro mě tam je jenom Praha 920, Juviš a jdeš od toho, jako absolutně. Tam pro mě to taková jedůvka byla, že ani volné čísla mu to neudělalo nic a přišlo mi to jako hodně album jako out of context. Jak to vyvnímáš ty? No, právě to bylo takový píčko pořád, nevím proč, ale to z toho důvodu, že to úplně zapadlo pro mě. Já bych na to úplně zapomněl, že to existuje, jako no zase. Kdyby se mě teď zeptal, či vyjmenu ty projekty od Bulhara, tak začnu někde skončím, ale na Romeo si nespomenu. Kámo. No, protože Romeo tam není
Tam není nic jako. Možná Roteiro tam ještě, nebo Beghem se ten track jmenuje. Je to tak. Kope to jak Beghem, nebo jak to je, no, takže já ale nevím, jako celá ta deska je úplně jako fakt jako strašná. Za mě bohužel taky jako velký zklamání to bylo tenkrát, i včetně toho tracku Longorecka. To bylo třeba 2 z 10, já bych dal 2-3 z 10 úplně maximálně, jako. Takže já bych to dal do skipu pro mě, protože i to je tak jako měkký, Leon Gorecka, Loverecka, tak jako a ještě tam bylo klasicky, tam začne na tom featu začne tam a má tam zase je tam upěštěnej a pak začne jako normální, což už zní dobře, ale když tam začátku piští, jakoby, je hodně vysoko tím hlasem, tím tónem, tak mi to přijde hrozný. Já bych to osobně dal do skipu, jako skipnul bych to asi v playlistu jako hned. Jo, můžeme to dát do skipu, určitě souhlasím. A může to i ta deska, protože ta deska je prostě prokletá. Jo, já jakmile jsem viděl ten cover, tak jsem věděl, že je zlé, kámo. Že to je prostě, že to bude špatný, to no. Byl. Takže Leon Gorecka, no. No, máme tady problémový track, vlastně. Nevím, jako, jestli nám za to nedáte na dislike za tohle, protože máme taky jako trošku taky jako podvod. Vlastně máme tady jakoby quadruple prostě jako featu. Máme tam Iza Nika, Bulhara, Labela. Takže bude to hodnotit jako track, nebo jenom Bulhara a Labela tam? No, tak to je těžká otázka. Asi bych dostal do toho hodnocení Bulhara a Labela. OK, ale zase to je... Ale kontextové k tomu tracku prostě, no. Jo, dobře. Nesmíš úplně to opomenout, ale soustředit se hlavně na ně. Jo. Tak začneš, nebo mám začít? Můžu klidně začít. Okay. Tady to je track, o kterém jsme se tak nedávno bavili a jde tam vlastně o to, že Izo, Nick i Labelo, tak všichni si jedou prostě do toho stejného flow, nebo podobnou flow, jakoby pochopili ten beat, pochopili ten vibe té písničky, pochopili, o čem to je, o čem chce rapovat ten jeden a tím se vlastně spojili všichni ty ostatní a navazovali na to a doplňovali se vzájemně vlastně. Labelo skvělej, výborný. No a pak najednou ta písnička jako pokračuje, už to vypadá jako, že je konec tracku a Bulhar nikde. A najednou se switchne beat do stylu jako Timberlake Trap 2 třeba, nebo jako dělá teď, jak se jmenovalo to poslední? Flex Symbol. A Bulhar si tam prostě jede nějaký drance, no. Takže co mi přijde jako strašná škoda, ten track to hrozně poškodil, protože by Bulhar možná pokračoval a překousnul to, že chce rapovat jenom tady do těch beatů teď, tak by to byl ještě o něco lepší track. Na tomhle tracku bylo krásně ukázáno. Takhle nevíme, či to bylo z hlavy, ten nápad tam měl takhle Bulhar tam působí, že nalepený lepidlem. Normálně Herkules, na hulváta tam je prostě přelepený na konec toho tracku. Zní to, do dnešní doby to zní divně, jako by tam neměl být, vůbec tam nepasuje. Tady ještě ukázal, že on nedokáže se ti přizpůsobit tvýmu beatu. Musíš přizpůsobit tobně. Takže Deky mu ještě přidělal práci. Asi. A track je to dobrý. Ale jako je skvělej, spíš bych řekl, ten track. No. I myšlenkou, textem je fakt skvělej. Ale bohužel, jako, jak se tam zní ten beat, právě tak se k tomu tracku se to prostě nehodilo, jestli tam switchnul ten beat a Bulhar tam začali tady to, takže to bohužel kaňka, no, trochu. Nesedí to tomu, není to příjemný a působí to strašně na sílu, jenom aby tam byl. Jenom aby by tam byl. A teď otázka. Mám teorie. Nestihl odevzdat svoji sloku včas. Neumí to udělat jinak. Nebo neuměl to v té době udělat jinak. A nebo to takhle prostě chtěli i kluci z M+. Spíš to šlo jako dobrý nápad. Spíš si myslím, že Bulhar prostě odmítnul jakoby normální beat. Že si řekl, že prostě pojede tady ten styl a že chce jenom tady ten styl a to bude u kohokoliv. Pokud mě tam chceš, uděláš tady ten beat. Což jako, je to škoda, no, za mě. Je to spíš škoda, než jako, že bych mu to dal za vinu. Já to za vinu nedávám, tak jako chce to takhle prostě dělat, tak budíš, ale bohužel tady v tom tracku, hele, kdyby ten text byl o něčem jiným, ten vibe toho tracku byl jiný, tak OK, ale bohužel tady to bylo fakt jako... Ale nejhorší je přesně, jak jsi říkal, ten track má myšlenku, hlavu a patu, má nějaký message a ten Bulhar tam přijde a nic jako. A zničí se to. No, nic si k tomu neřekne. Takže pojďme se domluvit. Track je skvělej, super. Jelikož tam je Bulhar, tak to musíme dát, Honzo, do midu. Do midu, tak. No, off-season. Tak to je legendary, že jo? Peková je. Tak. Peková je. Tak. Všichni ví. Říct to nemůžeme. No, taky za mě banger, co tenkrát ostartoval podle mě jako celkovýho Bulhara, jako takovou osobnost. Byl od té době spojený hodně s tím fotbalem. Ano, určitě. A byl to nějak jako první mediální jakoby přesah, že se to tenkrát řešilo i v médiích, kvůli tomu Fatcheru, kvůli tomu TKčkovi 27, TK27. A je to natáčený na Motorletu, na Žižkově. Savek prostě. Naprostej, kámo. By the way, možná to uvidíte v našem dílu, kde se natáčí rapové klipy.
Teď jsem to propal další lokalitu. Je to pravda, je to možný. A jako, hele, já nevím, jako za mě to je jasný os pro mě. To je tak legendární track, že teda takhle. Zase, myslím si, je to podobný příběh jako fotbal a rap, že dokážeme odříkat ty lyrics, odříkat ty lyrics, že to je fakt jako legendární. Vždycky, když to Bulhar je na koncertech, jedu si ten taky s ním, říkám to s ním, ale nikdy, přísahám, nikdy, když tam nepovede, že Sparta, blablabla, tak 7, vždycky držím hubu a pískám, anebo bůčím. Já jako Spartan tohoto nemůžu překousnout jako. A píš nám nějaký názor na to, jestli je cringe nebo ne? No za mě to cringe není, tak samozřejmě nejsem Spartan, nejsem kovaný, ale letenský, tak teď nebudu repovat ty vole, že... Já nikdy nemusíš repovat, můžeš mlčet. Za blablabla Spartu. Já prostě začnu bučet. Já si toto nenechám líbit, aby mi tady někdo hulil tady do mýho klubu. Takže, ale jo. Samozřejmě, takže tady na to jediný bučím, jinak ten track je absolutní strop, je to legendární, je to banger, pustíš to komukoliv, kdykoliv, všem se to bude líbit. Je to prostě breakthrough song, prostě já bych dal do 8, ani bych neváhal ani minutu. To určitě, a ono je to legendární i právě v tom přesahu, že TK tenkrát měl to pokutu právě, jak jsi zmiňoval. Takže to legendární z několika jakoby ohledů, takže jednoznačně os, všichni to znají, všichni to známe. A plusují body za Toma Bradyho na coveru a Martin Fenin. To je prostě jeden z nejvíc hard coverů, co jsem za poslední rapovou dobu viděl. Jako. To je pravda, to je úplně fakt. To ještě se podíval zblízka. To je prostě neuvěřitelné. To je krásný cover, Pen and Pixel, takový Paul Gate, Shadow Paul Gate, krásný cover. Možná to dělal i on, nevíme. Krásný. No, máme tu nejnovější kolaborační track. Věc, ano, je to tak. On the Sekta. Ano. Neboli OTS. Chytil to na S, nevadí. Na to zapracujeme ještě. No kámo, tak tady se rozhoduju teda mezi dvěma schránkama, kam to zařadit. A ty vole, no tak já jako, neříkej mi, že bys to chtěla i do skipu, jako. Dá bys to možná do skipu? Tak pojď jako... Hele, prostě v tom albu je jedna jako z těch horších. No, podle mě jedna asi úplně z těch nejhorších možná. No, tak. Jako, já zase to chci být zase tak jako hrozný, jo. Ale takhle, počkej, jestli to chceš dát do skipu, což jako nemám proti tomu nic, tak ale pojď mi dát Leona Gorecku do jednou a dost, protože Leon Gorecký je daleko lepší vibeově než OTS. Tady jsem já, tady seš ty, tady jsme my, tady jsem já. Co to je, ty vole? To je úplně, tady za podobný příběh, stejný příběh nejden, Shadow Nintendo, Kruhy a vlny je to stejný. Bulhar tam bere to svoje, nedokáže se přizpůsobit Labilovi. Nevím. Chceme dát do skipu nebo do jednou a dost? Spíš jednou a dost. Do skipu ne, to je jako moc přísný na mě. A tak nechtěl bych to prohodit s tím Leonem Goreckou. Jakože ty bys dal odjezd do skipu a Leona Gorecka do jednou a dost? Jo. Já bych posunul obě do jednou a dost. Fakt? Tebe já bych nechal aspoň jednu ve skipu, protože jedna si toho zaslouží určitě. Ale pojďme dát jednu až dost, protože... Tak, počkej. Protože aspoň to takový fresh sound. Ještě se můžeme rozhodnout na konci. Hele, jo, jasně, to řeknete vždycky, že to je fresh sound. Furt je to jako, pokud o něco novýho, protože Leon Gorecka to je dost podobný, co už mají tracky i ostatní spolu, jakoby jiný. Takže teď to byl aspoň pokus o něco, hele, jako pokus dobrý. Zkusili jsme to, kluci, ale pojďme se vrátit k klasickému 4-4-2. Jako, nakopávaný dlouhý balóny. Nakopni ten balón dopředu a normálně to doráž. Jako. Tak. Chytlavým refrénem a div od toho. No a teď jsme u toho. Chytlavý refrén a jdeme od toho. Honzo, mně přijde, že zrovna ti to nejelo. No mě určitě ne, ale nějaké slečně tenkrát asi ano. Protože zrovna jí to nejelo. Track na legendárním, asi nejlepší věc, jedna z nejlepších věcí to tenkrát vyšla a dodnes je od Bulhara, tak je Timberlake Trapped 1. To je vánoční prostě swag se svařáčkem, hezky na coveru a track zrovna jí to najelo s Bulharem, s Labelem, pardon, a byl k tomu i videoklip. Ten už je stažen. No není stažen, on totiž má shadow ban, jelikož tam vidíš ty, jak to říct, broskvičky zezadu. Prostě ty holky tam v těch kalhotkách, tak prostě YouTube to nejbal, že to má shadow ban. Na YouTube to je, ale musíš to vyložit najít u nich na kanále, nebo se k tomu krkolovně proklikat. Okay. YouTube jim to prostě shadow banu. Tak to já jsem neviděl tak strašně dlouho a myslím jsem si, že to normálně už je stažený. Ten klip tam je krásný, je super. Je super, výborný. Jak jsou v tom baru, je to taky... Jak ty jégry, že jo? Jel ty jégry, jak tam kouří cíga, je taky jako prostě klasická pražská herna někdy na Vinohradech, na Žižkově. Je to tak. K tomu se to hodí, tomu vizuálu, prostě je to moc pěkný celkově. Pro mě já bych to dal do 8. No určitě, to je legendární úplně. To je úplně absolutní jako stropka. Beze slov. A hlavně, prostě Timberlake 1 je pro Bulhara rentační EPčko, že to prostě ti pojede přes každý Vánoce, jako koledy.
Přitom to není bez nic jako vánočního, ale jak to Bulhar vydal na ty Vánoce, tak to má prostě koleda vibes. Takže lidi, co poslouchají rap, to vždycky si pouští hlavně na Vánoce, protože to mají spojený jako s těma Vánocema, což je vlastně super, to mi přijde fajn, to je dobrý. Jak jsou to perníček, svařáček. Přesně tak, něco spojený máme s restartem od Niktenda. Když byl restart, tak máš prostě před sebou covid prostě. No jasně, to je pravda. Máš to jako spojený s nějakým tím ročním obdobím prostě. A jo, jako, já takhle s naším listem, máš něco k tomu zrovna to nejelo, nebo? Ne, to jsme řekli asi vše. Určitě. Jo. Já jsem takhle s tím listem, když to kouknu, tak já jsem s tím možná spokojený, ty vole. Já taky, protože dali jsme nahoru do osu jenom ty legendární a fakt ty nejlepší bangry, prostě co tam jsou. Souhlasím s tebou. Ještě přemýšlím nad tím Fun Times, jestli nikam s tím neposuneme, nebo nepřehodíme s něčím. Ne, já souhlasím, Mid, Ice Cold, Já bych to asi nechal úplně na první dobrou, jako možná. Asi jo. Asi možná tyho nebudeme mít tyho dokonce. Leon Gorecka, to OTS, to mi tam furt jako vrtá hlavou, jestli to taky nějak si mi pohnout. Jako, že ti přijde ten Leon Gorecka jako na jednou a dost? Spíš na stejný úrovni jako Only do Sekta a jedno, jestli to bude tak nebo tak, jakože jednou a dost, anebo skip. No, hele, tak jako jestli chceš, tak si to klidně přehodit podle sebe. Ne, nechám to být. Nechám to být? Tak mně se líbí hlavně, jak je to vizuálně, že v každém to je něco, vole. Jo. Takže to je super. No, tak jak jsme to zakončili, jako? No, určitě nám napište, jestli byste něco někam přesunuli, nebo jestli s náma souhlasíte na 100%. Budeme rádi za každý feedback, co nám k tomu napíšete. Hlavně napište nám i svoje názory na ty tracky, nás to zajímá samotný. A třeba někdy můžeme dělat nějaký i komunitní, ten draft, ty vole. Nebo, kdyby si možná sdělat odkaz tady z toho, tak nám to lidi posílají třeba. Co si myslíš, že já jsem sociální expert. Už v minulém dílu na Niktendovi lidé mají popisku, takže tentokrát taky můžete otevřít popisek, máte to tam, stavte si to sami, klidně nám to pošlete, nebo ukážte nám to na Instagramu, my se rádi na to podíváme. A tak asi, já jsem spokojený, jako. Já taky. Myslím si, že jsme to řekli tak, jak to má být. Tak a Bulhar ale bylo prostě to ikonický duo. A ještě jedna finální otázka. Kam by si zařadil jejich podcast? S tohle bombou se pro vás loučíme, přátelé. Já jsem byl Zdenda. Já jsem byl Honza. A vy nám napište, kam byste dali náš podcast. Mějte se krásně, čau, díky. Os. Na mikrofonu stojíme jako dvě kopačky. Podcast Rapové kopačky. Tu leru máme v kapse. Rapujeme o životě, o týmu, co